Víte, který slavný sochař si utrhl obří ostudu právě tady v Táboře? Byl to Josef Václav Myslbek, autor sochy svatého Václava v Praze. Právě 26. srpna 1877 tu byla s velkou slávou odhalena vůbec první táborská socha Jana Žižky od tehdy mladého Josefa Václava Myslbeka. Úspěch to byl ale jen do prvních letních veder. Slunce rozpálilo zinkovou konstrukci, cín ve spojích povolil a z vojevůdce se rázem stal šikmý Žižka, kterého museli narychlo rozřezat. Jediné, co se z původní sochy dochovalo, je Žižkova hlava, kterou dnes najdete v Husitském muzeu. Myslbekovo fiasko nakonec v roce 1884 napravil sochař Josef Strachovský. Jeho nový pomník z Hořického pískovce stojí na Žižkově náměstí dodnes. Když známe příběhy svého města, lépe víme, kam můžeme dál směřovat. Věřím, že právě úcta k historii je pevným základem pro dobrou budoucnost Tábora.